famous explorer once said, the extraordinary is in what we do, not who we are. I'd finally set out to make my mark, to find adventure, but instead, adventure found me. When life flashes before us, we find something. Something that keeps us going. Something that pushes us. Takže jo, dámy a pánové, určitě si pokládáte otázku, co má sakra dárné tohle znamenat. A já vám odpovím pouze dvěma slovy a to je Tomb Raider. Tohle je prosím pěkně Lara Croft, jaký nejspíš už všichni znají, pouze já jsem z dob kamenech a tohle je pro mě něco novýho. Určitě si všichni pamatujete ty příběhy z prvních konzolí, prvních počítačů, který jste vlastnili a já nevím, snad neexistuje nikdo, kdo by neznal Laru a tenhle ten příběh, který byl vlastně vytvořený jinou společností než ty předchozí, byl vytvořený v roce 2013, tak předchází jakoby těm příběhům, který známe z těch sérií před touhle. Abych vysvětlil, je nám tady typu 21, když se nepletu, a máme po vysoké škole a ještě nejsme ta slavná archeoložka, v kterou jsme byli v těch sériích před touhle, takže vlastně tohle se odehrává v minulosti před všema těma sériema. Já vím, je to trošku složitější, něco jsem si o tom četl a je to pouze informace z fórka a podle toho, co jsem se dozvěděl, tak tohle by měla být topka mezi Tomb Raiderama. Oh God.
Má to prostě hodně vysoký hodnocení mezi hráčema na fórkách a můžu potvrdit, že podle mých prvních dojmů a pojmů je to opravdu pravda. Jo? Už jsem si procházel tenhle ten základní úvod do té hry, kde máme vlastně takový ten tutoriál a ovládání, takže proběháme si to spolu v rychlosti a tím bychom potom ukončili tenhle ten díl, jakmile se nám podaří projít ten tutoriál. Tak, super. Holka je nám chodák trošku zraněná, teď se naučíme jak to základní ovládání. Říkám, já už tohle z toho mám za sebou, jo. Jde o to, že jsem potřeboval vyzkoušet tu hru, jak to běží. Sakra, co to je? Můžeš mi vysvětlit. Potřeboval jsem vyzkoušet, jak to běží, nastavit si nějakou tu grafiku. A i na tom mým starým krámu, tak prostě tahle hra vypadá peckově. A můžu hrát na full detaily, parádní prostě rozlišení. A to, když nenatáčím. Musím to mít teďkom to trošku stažený, ale i tak je to prostě nádhera. Je to nádhera, to zpracování grafický fakt se povedlo, fakt si zaslouží prostě to hodnocení, který dostala. Tak jo, jasně, já jsem si zasnul pochodeň, takže já potřebuju tadyhle. Naštěstí tohle já už mám prozkoumaný, takže ten začátek vím. Tak, zapálíme si to. Já doufám, že mě v této sérii podpoříte, samozřejmě nepřestanu točit ty série, které jsem točil předtím, jak je Standard Deep, Minecraft, jsem tam nějaký to videjko ze serveru a všeho chuděl zdárnem, určitě ne, ale chtěl bych do toho zapojit i nějakou hru, kde nebudeme muset používat kreativnost, ale zkusit rozvíjet naše myšlení, což u mě je opravdu jako jeden velký blok a touhle hrou si myslím, že bychom si mohli posunout trochu dál v naší kreativnosti, co se týče herních videí na mém kanále, takže na kanále Darnok. Já doufám, že mě podpoříte s plnou parádou, tak jak si představuju a doufám, že nevyhejtujete hnedka tuhle tu tvorbu z začátku a dáte tomu šanci. Já si myslím, že tahle hra stojí za to si to prostě spolu projít a podívat se. Jinak, když budou nějaký cutscény nebo já nevím, skripty nebo nějaký takovýhle blbosti, videa, tak já nebudu mluvit. Stejně tak při dlouhým čtení, já to budu když tak pauzovat, nebo něco podobného, nebo vy si to pauznete, taky nebudu číst nahlas, nechám každýho, ať se sám rozhodne, jestli to přečte nebo nepřečte. Takže budu mluvit pouze, když postava se bude pohybovat. Teďkom si dáme takový spíš jakoby úvod do hry a jakmile se dostaneme do samotných misí, tak pak už budeme moc mluvit objektivně. Teďkom je to vážně jenom o té informaci, proč vlastně Lara. Tak jinak, jestli jsem to správně pochopil, jestli znáte Berunský trojúhelník, tak tady, jak jste viděli v intru, tak jsme se havarovali z lodí, došlo k obrovské katastrofě a my a parta kamarádů, který hledali jakoby nějaký trojúhelník, já si nespamatuju, jak se tady jmenuje, což za chvilku samozřejmě se dozvíme, tak počkej, jak stačí, jo, sakra, jsem blbec, na to zapomněl. Hledali jsme nějaký trojúhelník, nějaký vrakoviště lodí a všech letadel a nějaký nesmysl, nějaký magie, já nevím přesně co, ale určitě se to postupně dozvíme. Je to fakt jenom ten základ, co jsem chytil z toho příběhu, z toho tutoriálu a kousek toho začátečního videa. Pak už to bude na ostro a všechno, co uvidíte v dalších dílech, tak bude first feeling, co já jsem ještě nezažil. Jinak říkám, je to starší hra, ale proč si to nevyzkoušet? Proč nehrát i ty starší hry, když prostě stojí za to? Tak, právě se dostáváme do části, kdy jsme odbourali tady ten blok a dostáváme se k tomu, že musíme opustit tuhle jeskyni, než se na nás řítí. Je to všechno perfektně připravený, ta hra je dobře načasovaná a je to tak vychytaný na waypointy, že prostě musíme se dostat do bodu, kde se něco prostě zlomí nebo praskne. Nejde se tomu vyhnout a nejde to nějak prostě oblbnout nebo podobně. Je to fakt dobře udělaný, fakt si ti tvůrci hodně s tím pohráli a je vidět, že ta hra je tvořená od jiné společnosti. To ovládání je takový trošku konzolový, takže by se na tohle to si myslím hodil spíš joystick. Ale já hraju klasicky klávesnice myš. Prostě tomu se nevyhnu, já jsem na tohle to naučený. Sice kdysi dávno jsem vlastnil PlayStation, kde jsem vlastně taky hrál Laru. Tam jsem hrál Tomb Raider 4, ale to už je, dejme tomu 15 let zpátky. Nebo já nevím 10. Určitě už je to delší dobu. Tak super, zbavili jsme se tohle úchyla, který nás chytil za nohu a přesně takhle by měl dopadnout každý, který se pokusí hrábnout na tuhle kočku jménem Lara Croft. Tak, ještě si tady dáme poslední skok a poslední
poslední součást našeho slavného tutoriálu a pak už se dostaneme konečně na světlo boží. Tak, teď budu chviličku mlčet, doufám, že nebudu ničit vaše uši mačkáním klávesnice, která vydává opravdu hrozný zvuky, ale je to prostě součástí. Nedá se tomuhle vyhnout, je to prostě ten šílený tutoriál. Ale naučí nás to, jak ovládat tu ladu. Takže určitě to ke hře patří a jsou tam nějaký věci, které byste měli vidět předtím, než začneme samotný mise. Tak, jak vidíte, světlo boží. Ano, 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 a jsme tam. Výborně. Tomb Raider. Jak vidíte, právě jsme získali nějaké zkušenosti. Za zkušenosti si můžeme tady vylepšovat charakter, neboli tu postavu, její vlastnosti, možnosti lootování, zvyšování šance na loot, nebo budeme časem používat luk a šíp, tak vybírání vlastně z mrtvol, který zabijeme, zpátky ty šípy a používat je znova a znova. Tak. Ještě tady budeme mít takový kratší úsek, kde si vyzkoušíme trochu toho skákání, lezení a pak už bude začínat samotná hra, ale předtím, než začne ta samotná hra, my bohužel ukončíme tenhle ten díl a já budu doufat, že mi podpoříte týhle hře a jakmile tahle hra dostane minimálně 200 zhlídnutí, tak se okamžitě objevuje druhý díl. Říkám, 200 zhlídnutí, není to tak moc, je to pouze 200krát kliknout na tohle video. A když dosáhneme tohle čísla, tak za každou 200 se objeví další díl z téhle hry. A já doufám, že mě v tom podpoříte, protože ta hra opravdu stojí za to. Jen se bojím trošku toho mýho komentáře a toho, jak vás tou hrou budu provázet, protože nemám žádné zkušenosti konkrétně s touhle verzí. Každopádně hra mě opravdu zaujala, jinak bych to netočil. Tak, proběhneme se tady ještě takovou menší součástí hry, toho tutoriálu, máme tady ještě pár skoků, trošku lezení a pak už se pěkně pustíme s plnou parádou do toho. Jinak jak vidíte, tady bylo sakra něco špatně. Jak říkám, připomíná mi to Bermudský trojúhelník, oni to tady budou nazývat trochu jinak, dračí nebo tak nějak, já si teď přesně nespomínám. Dostáváme se do části, kterou já jsem dělal poprvé, snad na 20krát, protože jsem totálně nechápal, co tady po mně chtějí. Prostě musíte reagovat hodně rychle na to, co vám dole píšou, jinak prostě nemáte šanci. Tak hop. Jo, a teď vidíte, že musím se zachytit, samozřejmě jakbyl bych to hnedka nezmáčkl, jak bych spadnul dolů, hop. A ještě hop, no pojď Laro, pojď. Je mi jasný, kam teďkom koukáte. Je mi úplně jasný, kam teďkom všichni koukáte, takže zkuste odvrátit pohled z té nádherné prdelky a věnovat se trošku té grafice a tomu okolí. Tak, vyskáčem si nahoru. Je to taková ta klasická lezečka, prostě lezečka. Však určitě víte, co tím myslím, dobře. No tak, Laro, dávej na sebe bacha. No tak. Zajímalo by mě, jak tohle to všechno dokáže ta slečna s tou ranou, kterou má na břiše. No, řekl bych, že tahle ta slečna je lepší než Chuck Norris. Když vydrží i tohle. Ale prostě víte co, Lara, to je prostě nesmrtelná postava. A ta vydrží všechno a to, co si prožila v dílech předtím, tudíž potom, já vím, že zatím to zní složitě, ale určitě, když si o tom příběhu něco přečtete, tak to pochopíte. Takže jo, pochopili jsme, že budeme teďkom teda hledat tu naší partu, s kterou jsme ztroskotali na té lodi a ty vlastně ty, který jsme na začátku viděli v tom intru, tu partu lidí,
než nás unesli. Takže, známky života, schovej se před bouří. Dobře, pokusím se schovat před bouří. Jinak vidíte, prostředí je tady prostě prales, les, nevím, skály, kopce, ale určitě je to změna oproti tomu, co jsme prožívali předtím, takový ty klasický chrámy. Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat. She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, mythical sun queen, and ancestor, yours truly. Sam, this is serious. Oh, sweetie, I know. I'm just trying to lighten the mood here. Everyone's so on edge. What are you so worried about? I'm close to something. I'm sure of it. I just don't know if the others will listen. Or even if they should. Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, I'm not just saying this to make you feel better. I trust you, Roth trusts you. You got this. Now let's take a break, okay? Okay, okay. And Sam, thanks. She's not always this serious, you know? How can you suggest I'm not serious about this expedition, Lara? It's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line, too. We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman. That's precisely why we should push east, not west. No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it. Well, whoever wrote those books never found Yamatai. I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Dr. Whitman. I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here. And when were you last in the field without a TV crew behind you? Got 30 years experience, 2 PhDs, 1 in East Asian history, so why don't you just stick to boats, Mr. Grimm? Ship, Dr. Whitman. It's a ship. Don't need a PhD to know Look, that. Going east will take us directly into the Dragon's Triangle. That's where we need to go. Lara, my little bird. I'd follow you almost anywhere, but that place is a bad energy. Bad storms, more like, makes the Bermuda Triangle look like Disney World. Sign me up. The stories about Queen Himiko say she could summon storms. Myths are usually based on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the Triangle itself? Look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle. That doesn't look good. If it's wet, I can sail on it. Oh, don't tell me you're seriously Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle. Why am I even here?
I can't just sit here. I've got to find something to eat. Takže jo, dámy a pánové, já bych chtěl tenhle ten díl pro tento den ukončit. Chtěl bych se s vámi rozloučit a poděkovat a doufám, že se uvidíme spolu u dalšího dílu po těch 200 zhlídnutích. Teď už bude začínat ta akce, najdeme si tu první potravu, první zbraně a pak se pustíme do příběhu, který já sám jsem ještě nezažil. Ale věřím tomu, že to bude bomba a nechci koukat ani na jiný let's play, jak se tahle hra hraje, nebo si to nějak spojovat. Takže všechno, co spolu budeme procházet, bude first feeling. Takže já se pro tentokrát s vámi loučím, děkuji vám za pozornost, mějte se hezky, užívejte života. Ahoj.